Dobrý večer, vážení přátelé, nebo podvečer. Dnešním hostem Studia Beta je výjimečně v pondělí na místo pořadu Nad dopisy posluchačů válečný zpravodaj Milan Zadělák. Milane, vítej a přeju ti krásný dobrý večer. Krásný podvečer, Vladimíre, i tobě, všem posluchačům Svobodného rádia. Děkuji za pozvání. Tak samozřejmě ty sleduješ všechny válečné konflikty, takže teďka si nejvíc sleduješ to, co se děje na té Ukrajině. Ano. A my jsme se v poslední době dozvěděli o tom, že tam byl nějaký, teďka cituju prosím český mainstream, nějaký námořní dron, který tam způsobil výbuch na Kerčském mostu. Víme o tom, že tam zahynuli nějaký dva mladí lidé a jejich 14-letá dcera byla těžce zraněná, tu nějak podtransportovali. A já si říkám, co pak to ti Rusové nedokáží ty námořní drony uhlídat? Nebo jak se to vůbec mohlo stát? Víš o tom nějaké podrobnosti? Shodou okolností ano. Ty se, Vladimíre, moc díváš asi na mainstream, protože jsi použil název námořní drony. Ale tak, to tam tak bylo napsáno. Proto říkám, že se díváš na mainstream. Takhle, já jsem měl možnost vidět obrázky, videa přesně z toho útoku a podle mého názoru nešlo o žádné výjimečné speciální námořní drony. Člověk by si mohl představit nějaké sci-fi podvodní plavidlo, tak ne. Já jsem viděl, tak to byly obyčejné vodní skútry na dálkové ovládání a myslím, že byly naložené výbušninami. Tolik k těm podvodním námořním dronům. Tak, a on tam narazil do toho nějakého? Do pilíře, ano. A tam v tom místě, kde narazil, tak tam jsou zrovna ty pilíře tak hustě, že by byla spíš náhoda, kdyby žádný pilíř ten v uvozovkách dron netrefil. A jak se teda mohli na té silnici přijít o život ty dva lidi? No, protože ta exploze samozřejmě nazvedla tu takzvanou mostovku, samozřejmě tu vlastní silnici. A když jedeš po mostě, po silnici a ta najednou vyletí o 2 metry vejš, roztrhne se, tak samozřejmě to auto jde přes střechu. Takže ten výbuch nešel na tu mostovku, na tu silnici. Ne, ten šel do pilíře. Milane, neviděl jsi potom to, co běhalo po ukrajinských webech, já to tady mám na tom druhém počítači, který bohužel nemůžu otevřít teďka, tak z video, nebo spíš fotku, kde tam je vyfocená ta 14-letá holka a za ní stojí ti rodiče, ti mrtví, ale to už byla fotka, kdy byli živí, a oni mají místo obličeje, ten obličej změněný tím mletým masem. Jako vážně? Ano, já to tam mám. To já jsem neviděl a budu rád, když mi to potom někdy ukážeš. Protože já, bylo to na Facebooku někde, se to objevilo, protože já na nic jiného nemám možnost přístup. No a když jsem si tam četl ty diskuze, tak to bylo tady hodně odsouzený. Tak co na to říct? Já mám trošku pocit, když ti tak poslouchám, že náš ministr vnitra, pan Rakušan, s ukrajinským tiskem se trumfují, kdo vymyslí větší prasárnu. Teď narážím na tu fotku Vladimíra Putina v tom saku na mrtvoli. Rusáci udělali tohle. No zatím, Ukrajince, kteří, pardon, tak mám pocit, že Ukrajina zatím se dostala do vedení, pokud jde o hnusárny. No, ty to hnus. Milane, proč je tady u nás oficiálně snad největší rusofobie, myslím o vládních místech, snad největší rusofobie z celé Evropy. Nikde, napsala mi maila paní, která jezdí služebně po celé Evropě a Češka, a napsala mi, nikde jsem neviděla žádné ukrajinské vlajky, ale přijela jsem do České republiky, tam jsou všude. To je pravda, já jsem za posledních několik měsíců nebo roku procestoval opravdu taky hodně velký kus světa a nikde jsem neviděl tolik ukrajinských vlajek jako právě tady u nás v České republice. A je fakt, že ta rusofobie je u nás extrémní. Já bych možná doplnil, že ještě v Polsku bych řekl, že taky taková rusofobie. Nevím, nemám to úplně ověřené, ale typnul bych si, že tam je to velice podobné. Ale pokud už mluvíme o té rusofobii, tak u nás je opravdu extrémní a já to slyším vlastně kolem sebe od lidí, které potkávám, se kterými hovořím, tak jsem nedávno slyšel názor. My Rusáky nesnášíme už historicky, celá rodina, prostě Rusové jsou strašní, vždycky byli. Já říkám, no, ale to
Rusko už není takový, jako když byl rok 68 a tak dále. No, oni říkají, no podívej se, když tady byli Rusové, jak to vypadalo tam, jak to vypadalo tady a jak se všechno tady změnilo k lepšímu. Říkám, ale už to Rusko není takový, jako bylo. Tam už všechno vypadá taky moderně. Ne, Rusové jsou pořád stejný. Ale podle této strategie nebo filozofie bychom takhle mohli nenávidět Německo. Protože to Německo taky v roce 43-45 bylo strašný. Vlastně nás tady naši rasu chtěli úplně vybít, byli jsme pro ně podlidi, že Untermenschen. A to Německo se změnilo a nesou si ten kříž Němci až doteď. A zrovna tak, jako se změnilo Německo a už nemůžeme Němcům vyčítat nějaký fašismus a tak dále, nebo můžeme, ale neděláme to. Akceptujeme to, že to Německo už je jinde. Tak je potřeba ale také vědět, že i to Rusko už je někde jinde. To už není to komunistický Rusko, jako bývalo. Rusko je dneska velice moderní stát, kde všechno je upravený, čistý, hezký a Rusové se na nic nestěžují. Tak tolik k té rusofobii. No, ono je to zase dovedený ad absurdum, jako ano. Všechno v České republice. Přesně tak, ano. My jsme vždycky horší než papežtější než papež. Ano. Já bych se ještě, Vladimír, s dovolením vrátil k té první otázce, k tomu útoku na Krymský most, protože mě na této celé záležitosti mrzí, nebo velmi citlivě vnímám jednu věc, a to tu, že podle mne je útok na most, na civilní infrastrukturu, úplně normální teroristický čin. Já neříkám, že to Rusko nedělá. Rusko to dělá taky, ale když už říkáme, že Rusko poškodilo nějakou infrastrukturu, nějaké nádraží, koleje, most, tak si myslím, že je to úplně stejná situace, když to udělá Ukrajina. A aby naši vládní činitelé tleskali tomu, že Ukrajinci zabili dva lidi a nechali jednoho sirotka, jak je to správné, tak to si myslím, že už jsme někde jinde. Podle mě už je to schvalování terorismu, což je u nás, myslím, trestný čin, nemýlíme se. No tak ona je trestným činem i další věci, které se dneska tady tolerují zase u některých lidí, že jo? A už jsme u dvojího metru. Když jsme se bavili už několikrát, ale když si se vrátil do té nešťastné války, zaprvé já znovu opakuju a říkám to, kdykoliv se s kýmkoliv bavím o Ukrajině, tak opakuju, jsem proti jakékoliv válce. Ano. Protože nemám rád, když umírají nevinní lidé. Ty ošklivý chcimíre. No, jsem chcimír a nesedím se za to. Ale já jsem se taky na našem, já na televizi se nedívám, Soňa nadává, když to tady říkám, že se nedívám na televizi, ale to jenom pro vysvětlení, že jsem to neviděl, jo, v žádném zpravodajství nebo to, ale čtu ty weby všechny možné. Já taky narážím na takové ty nenávistné komentáře, kde různí lidé, co mají na profilech ukrajinskou lajku, říkají, to je dobře, prostě jo, každý Rus, který není mrtvý, je špatně. A tak tím, vlastně je to podle mě také trestné šíření nenávisti. Ale chtěl jsem se tě zeptat, jak je to s tím, četl jsem, že ukrajinské drony zasáhly dva muniční sklady na Krymu. Že tam jsou silné výbuchy a sloupy dýmu. Máš informace, jestli je to pravda, nebo jestli to je zase jenom válečná lest a propaganda? Tak něco málo pravdy na tom je. Abych byl upřímný, já jsem sám nevěděl dnes ráno ještě, co si o tom myslet. Po cestě jsem do rádia, jsem ještě telefonoval svojí kamarádce Julii na Krym. Ptal jsem se, co se tam vlastně stalo, že tady ve zpravodajství jdou hrozné zprávy o tom, že tam výbuchy prostě, ano. Krymský most poškozený. Tak mi naprosto lakonicky odpověděla, nic strašného se neděje, pokud vím, tak tady v Simferopolu je všechno v pořádku a na celém Krymu jde všechno úplně normálně, nikdo odtud neutíká, turisti jezdí, ano, přes ten most krymský je ta doprava trošku omezená, to je tím, že prostě tam byl ten útok, ale všechno jinak úplně normálně funguje. Já jsem a ty říkal, výbuchy těch... Právě ty výbuchy, ona říkala, no to jsme tady zvyklí, tady Ukrajina sem posílá vlastně každý týden několik desítek dronů, takže jsme na to zvyklí, ale naše protivzdušná obrana všechno stačí likvidovat, ale to víš, sem tam něco dopadne, ale nikdo se toho nebojí, většinou to spadne někam do pole. Ano, teďka zasáhli nějaký nádrže s naftou, no ale to není úplně běžný stav, to je takový výjimečný, ale nikdo to nehrotí tady
lidi věří armádě, věří Putinovi, věří protizdušné obraně a všichni jsou úplně v pohodě. Říkala, já jsem byl celý víkend teďka u moře, jsme stanovali a všechno bylo naprosto v pořádku. Takže asi ne, tak. Jak to teďka je ještě s tím zásobováním Krymu vodou, když byla vyhozená do vzduchu ta kachovka, ta přehrada veliká? Pokud já mám informace, tak Krym netrpí žádným nedostatkem vody. Pokud jsem to správně pochopil, tak Krym není úplně závislý na vodě z té kachovky, z té přehrady. Oni tam mají ještě jiné zdroje. Ta kachovka zásobovala vodou nějaké průmyslové objekty, které nejsou úplně strategické, a zemědělství, ano. Ale i to už se podařilo nahradit, takže pokud já mám informace, tak na Krymu momentálně není žádný problém s vodou a už vůbec ne s pitnou vodou. A nemáš náhodou informace o tom, zastávky jsem zaslechl, že Rusové sice ovládají v tom Záporoží tu největší jadernou elektrárnu v Evropě, ale já jsem tady četl zase na mainstreamu, že ukrajinská tajná služba zjistila, že tam Rusové rozmisťují nějaký na nástražné systémy, že jich chtějí snad vyhodit do vzduchu. Já se nevím, proč by to dělali, když ji mají. Ono se ukázalo, že Ukrajinci identifikovali nějaké předměty na střeše té elektrárny, o kterých nevěděli, co to je, tak by tě pustilo si ta informace, že Rusové se chystají vyhodit jadernou elektrárnu do vzduchu. Není to pravda, nebo já mám ty informace, že to není pravda. Spekuluje se ovšem, spekuluje se o tom, že Ukrajinci naopak to chtěli vyhodit do vzduchu a svést na Rusy takzvaný útok pod falešnou vlajkou. Co by tím Rusové získali? No, mohli by, když by byli donuceni tu elektrárnu opustit, tak by tím, že ji vyhodí do vzduchu, mohli zamořit to území, že jo, zlikvidovat vlastně elektrifikaci části Ukrajiny a podobně. Čili nějaké výhody by jim to bez pochyby přineslo. Ale osobně si nemyslím, že by to chtěli udělat. Spíš si myslím, že by to pomohlo nejvíc propagandisticky té Ukrajině ženské. A ta kachovka zároveň byla sloužila jako chladící zásoba vody na chlazení těch ohromných reaktorů. Ano. A co teď, když tam je vidět dno, je tam ta přehrada spadla pod tu využitelnou. Už nemůže plnit funkci toho chlazení té elektrárny, ano. Ale s tím se trošičku počítalo ti energetici nebo ti odborníci, co obsluhovali tu jedinou elektrárnu, což byli vlastně Ukrajinci, kteří tam spolupracovali asi nuceně s ruskou armádou, tak oni samozřejmě s touto eventualitou počítali, že ta kachovka vyletí do vzduchu dřív či později, s tím se tak dalo. To bylo velmi předvídatelné, čili tam byly provedeny opatření, tam se napustily ty záložní zásobárny. A navíc ta elektrárna je v podstatě mimo provoz, tam je jeden reaktor na malý výkon, tak je to všechno. Takže já bych neviděl nějaké nebezpečí jaderného výbuchu právě. Druhý Černobyl nehrozí zatím, podle mě, takhle. Teďka, co by mě ještě zajímalo z toho, já jsem se tady dočetl, zaprvé, že Velká Británie už poslala Ukrajině kazetovou munici. Mm-hmm. Mimochodem, nevím, jestli Británie, ale Amerika určitě už ano. A už ji používá Ukrajina. Američani tam poslali a teď jsem se dočetl, že i Česká republika má poslat, představ si, kazetovou munici. Počkej, to jsem se dočetl. Asi nemáš dobré informace, protože já ti odpovím otázkou, jak by mohla Česká republika poslat nebo vůbec vlastnit, mít v držení kazetovou munici, když Česká republika je signatářem dohody o zákazu kazetové munice. Tak tady mi něco trošku nesouhlasí, tak to mě pouč zase. To teda nevím, jak je to možné, protože vím, že 152 států podepsalo tuto deklaraci. A Česká republika je mezi nimi, ano? Nepodepsali to Spojené státy, nepodepsalo to Rusko, nepodepsala to Velká Británie. A Korea. Korea to nebo a Čína. Ano, a Čína. Jo, takže a jinak 152 zemí to podepsalo. Já nevím, jak je to možné, kde se teda u nás vzala. No to samý zeptám se tě jinak. Skoro všechny státy OSN podepsali, a to včetně Spojených států, podepsali zákaz chemických zbraní, jakýchkoliv chemických zbraní a biologických zbraní. A přitom bylo prokazatelně asi 40 laboratoří na výrobu biologických a chemických zbraní na Ukrajině a vůbec po světě. To je divný, co? Jak je to možné tohleto? Tak já nevím. Jak je možné, že Česká republika vůbec má
kazetovou munici. Kde to vyrobila, nebo kde to sehná? To je otázka za milion rublů, jak já legraci říkám. Na to, kdybych znal odpověď, je to minimálně otázka k zamyšlení a ukazuje to na určité pokrytectví nebo nějaké dezinformace. Já říkám, že český mainstream, česká televize Prima podobně je největší dezinformátor, jakého jsem zažil, a to můžu potvrdit už když vlastně já jsem začal monitorovat ten konflikt na Ukrajinu, tak tam jsem viděl takové dezinformace. Například? Viděl jsem to na vlastní oči. Já musím trošičku zaspomínat. Byl jsem na Ukrajině, přímo v Doněcku, a slyšel jsem takové informace, že tam ukrajinská armáda obsadila celé to pohraničí a takzvaní separatisté tam střílejí, zabíjejí děti. Když už já jsem byl na té hranici, tak mi ukrajinský vojáci říkali, tam vůbec nejezděte, hlavně neměj na sobě nic, co by mohlo připomínat ukrajinskou vlajku, žluto-modrou, tady máš tu mikinu s tím žlutým, to musíš okamžitě sundat. Říkám, proč? No, protože budeš vypadat, že jsi ukrajinský, okamžitě tě tam zabijou, budeš tam věznit, mučit. Já vůbec jsem si všechno sundal, že jo, samozřejmě po prvních pár kilometrech na tom území, které ovládali takzvaní separatisti, se nic samozřejmě nedělo. Já jsem to potom tam vojákům říkal, tuhle historku, oni říkali, nesmíš věřit každé blbosti. No ale současně jsme měli možnost se dostat na vykládku ruské humanitární pomoci. Jestli si vzpomínáš, tak v té době tady v mainstreamu ukazovali ty kolony těch ruských nápadních. Ano, a že jsou plný zbraní. A že jsou určitě plný zbraní. Ano, pamatuju. Byli tam nastavený, že. A my jsme měli tu možnost ten konvoj potkat. Tenkrát se tam bylo s kolegou Karlsem, zastupovali jsme mexickou televizi. No a jako novináři samozřejmě, že jsme hned šli k veliteli toho konvoje. Řekli jsme, že jsme novináři, že monitorujeme tu situaci a že by nás moc zajímalo, co je v těch kamionech. A čekali jsme, že nás odpálku jednou do toho vám nic není vypadnete. A překvapivě ten veletel toho konvoje říká, to nebude žádný problém. Tady pojďte za náma, my to jdeme tady vykládat a vy můžete si natočit všechno, co vykládáme, pusím vás do těch kamionů. Tak jsme jeli s tou kolonou ještě asi 10-15 kilometrů do vesnice, na jejíž jméno si teď nespomenu. Tam byla veliká hala, kde ty kamiony najížděly a lidé tam vykládali. Před tou halou už stály fronty lidí, kteří čekali na tu humanitární pomoc. Tam bylo na těch kamionech napsáno humanitární pomoc Ruské federace. A ten velitel nám říká, klidně si běžte do jakýkoliv chcete nákladňáku, můžete tady si pohybovat, jak chcete, točte si, co chcete. Já vám potom k tomu dám rozhovor. A tak se stalo. A já ty obrázky z toho samozřejmě ještě mám. A jenom jsem si tak vzpomněl, co nám říkali tady v mainstreamu. Já jsem přivezl obrázky z těch konvojů, přímo z nákladňáků, rozhovory s řidiči, s veliteli konvojů, s normálními lidmi, kteří na to čekali. Abych byl úplný, tak co jsme viděli v těch kamionech. Byl tam cukr, mlíko, sadbová zelenina, sadbové brambory, normální brambory a nějaké konzervy, to bylo všechno, co jsme viděli. No a když jsme se vrátili domů, tak tady ta kampaň ještě byla v plném proudu. A zase jsme viděli obrázky těch kamionů, ve kterých já jsem osobně byl, a bylo nám řečeno, že tam jsou určitě zbraně a že to víme naprosto jistě, že tam jsou zbraně a proto jsou ty konvoje cílem těchto protestů a podobně. Tak to je takový malý příklad dezinformací. Tak tohle já považuji za nebezpečnou dezinformaci. Když nám tady tvrdí, jak jsou konvoje plné zbraně, já jsem viděl osobně, že to není pravda. Milane, ty jsi tam byl několikrát. My tady máme úředně asi 430 tisíc registrovaných ukrajinských běženců, kteří utíkají před válkou. A opět z našeho mainstreamu jsem se dozvěděl, že České dráhy v rámci pomoci, humanitární pomoci ukrajinským běžencům, už vím, kam míříš, ano, jim zaplatili dva zvětšené vlaky na Ukrajinu, aby mohli jet s dětma na prázdniny a na dovolený. Ty vlaky byly přeplněné a viděl jsem na internetu videa z těch nádraží, co tam ty lidi táhli všechno za to. Milane,
ty by si utíkal, jezdil na dovolenou do míst, kde by si utíkal před tím, že by tě tam zabili? Mně to přijde tak absurdní, jako kdyby Židi, kteří uprchli před Hitlerem do Ameriky, jeli na dovolenou do Berlína. Tak absurdní situace mi to přijde. Svědčí to o tom, že zase není něco tady úplně v pořádku. Buď teda ta válka není tak hrozná, když se můžou vrátit, anebo nám zase někdo lže. Ale není normální, aby utečenci, kterým hrozí v jejich domovině smrt nebo perzekuce, kteří jsou tady oficiálními uprchlíky, kteří ještě dostávají dávky a tak dále, tak aby si do své domoviny jezdili na dovolenou, tak to mi přijde hodně ulítlý, abych použil tento termín. Navíc nějaká redaktorka, a teďka nevím, z nějakého mainstreamu, ale nevím, jestli to byly Seznam zprávy nebo Kýho čerta, byla v Kyjevě a natočila tam materiál, videomateriál z Kyjeva, když tady se psalo, jak Kyjevané trpějí, že se tam bombarduje a že žijou v krytech. A ona ten materiál zveřejnila. Tady se nic neděje, lidi chodí na procházky, v léto chodí, se dějí na předzahrádkách, na kafe a takhle, nic se neděje. No ale za nějaký čas ten video stáhla, asi dostala za uši a dokonce napsala, že zrušila ten Facebook nějak a napsala potom, že to její video zneužívají proruské síly a z toho důvodu, že to stáhla. Ale jak to může někdo pro nebo proti zneužívat, když ona natočila to, co se tam děje? Bylo to tam vidět. Chápeš to? To je podobná situace jako jedna paní učitelka, která řekla dětem, že v Kyjevě se zrovna nic moc úplně neděje. A hned, paní Bednářová. Ano. A hned dostala, tuším, podmínečný trest. Ne, osvobodili, ale byla kvůli tomu před soudem. Ono to není ještě u konce. On ten odvolací soud jí to zrušil, jenomže se státní zástupce odvolal proti tomu. Ale to není úplně důležité. Důležité je, že ta konkrétní novinářka natočila nějaký materiál na místě, které je označováno za válečné území v uvozovkách, a její video dokazuje, že se tam nic neděje. Ale tady je potřeba ten problém vidět ze dvou stran. Ono se tam nic nedělo v okamžiku, kdy ona tam byla. Já mám podobnou zkušenost. Já jsem taky byl na místech v Doněcku, kde zuřily boje. A natočil jsem tam záběry, které vůbec nevypadají jako záběry z válečného území. A na tom samém místě, jenom v jiný datum, v jiný čas, mám pořízené obrázky, že když ti je pustím, tak mi řekneš, že jsi se zbláznil, že jsi tam vůbec byl v tom místě. Takže ono záleží, kdy to místo natočíš a za jaké situace. Ano, ona v době, kdy to točila, tak tam se nedělo třeba nic, lidé tam normálně chodili po ulicích a život šel běžným způsobem, ale o několik týdnů nebo měsíců nebo možná i dní, dříve nebo později, na to též místo mohlo něco dopadnout. Ono je pravda, že v tom Kyjevě sem tam něco přiletí, nějaká raketa, něco tam bouchne, není to nic strašného, ty lidé jsou na to tam zvyklí, oni už ani do krytů nechodí, když je poplach, teď mluvím o Kyjevě samotném. A doufají, že se nic moc nestane. Už, jak jsem říkal, v našem minulém vysílání i na válku se člověk může zvyknout. A nějaký sem tam výbuch, když to takhle zjednoduším, tak už nikoho neděsí. A ten, já bych řekl, že obyvatelé Kyjeva jsou na tom podobně. Jsou zvyklí, že občas něco bouchne, ale když slyší sirény nebo dokonce i bzučení dronů, tak už se jenom podívají, jestli letí přímo na ně a ani nenapadne, aby chodili do krytu. Takže ta kolegyně, která natočila tyto obrázky, možná chtěla demonstrovat právě to, co jsem teďka řekl, ale ono záleží, jak se na to kdo dívá a kdo chce psa být, kdo se vždycky najde. Vždycky najde. Taky jsem se dočetl, a to se tě ptám, my jsme podle pana premiéra Fialy. A je. Jsme stát, který dává Ukrajině největší materiální pomoc na hlavu, to znamená na počet obyvatel. Tady má pan premiér zrovna pravdu v tomto bodě. To má pravdu, ano. Takže co ty říkáš tomu, že paní ministryně války teď chce objednávat spoustu těch tanků, ale těch modernizovaných Leopardů 2? Ano. A co s nimi budeme dělat, když to bude zase
stát strašný peníze. Tak. Mimochodem, víš o tom, to říkal pan ekonom Tlustý, že Česká republika se díky této pětikoaliční vládě zadlužuje každý den 1 200 000 000 korun. Jenom? Každý den. To je strašný. Já říkáš, co na to říkám, no co na to říct. To je strašný. Paní Černochová se musela zbláznit. Já o tom samozřejmě vím. Paní Černochová říkala, že si v rámci hromadného nákupu Suní přeje minimálně, a říkám minimálně, 77 těchto nejmodernějších tanků. To je Leopard 2. Leopard 2, přesně tak. Já jsem se to zjišťoval a dokonce mi to potvrdil ministr, pan bývalý ex-ministr Lubomír Metnar, který v televizi řekl, já si dovolím ocitovat, že jeden tank Leopard 2 stojí momentálně 15 milionů eur, plus je k tomu potřeba ještě přičíst nějakých 350 milionů korun, což obnáší tu logistiku, výcvik, střelivo, vybavení a podobně. Tak jeden tank je za 15 milionů eur. 15 milionů eur krát 25. Bude ti naprosto astronomická částka. To přepočítávám vlastně eura na koruny. A tuto astronomickou částku, když si vynásobíš... 77. A já jsem to udělal na kalkulačce. No. Tak mi vyšlo číslo, které jsem neuměl ani přečíst. Budu si muset možná doplnit vzdělání, ale ta částka je naprosto astronomická. Ano, ona říká, že ji budeme mít s nějakou slevou množstevní v rámci toho, že je bude Česká republika nakupovat ve spolupráci s celou Evropskou unii. Ano, ta sleva tam může být, ale nebude asi taková, aby byla nějakým způsobem zásadní. A viděl bych to tak, že si o tom můžeme odpočítat tu částku zhruba těch 350 milionů korun, takže pořád se dostáváme na 15 milionů eur krát 25 krát 77, což je ta ona astronomická částka. A to ještě nemluvíme o těch stíhačkách, těch nejmodernějších. F-35. Bez kterých se vůbec neobejdeme. A v této situaci, kdy musíme šahat na důchody, abychom se vůbec dokázali uživit a přežít, tak to jsou věci, které nutně potřebujeme. Tak já si myslím, že se někdo na ministerstvu obrany a ve vládě musel nutně zbláznit. A navíc já jsem se dočetl, že Izrael si v současné době vyjednával a vyjedná se Spojenými státy nákup F-35. Ano, to vím. Za poloviční cenu, než ji budou prodávat Spojené státy nám. Tady bych ti mohl říct, že to je strašný a strašně kroutit hlavou, ale já možná vím proč, protože Izrael je významným dodavatelem součástek a dílů a výrobcem těchto tanků. Takže z toho možná pramení ta sleva. Počkej, oni nekupují tanky, oni kupují letadla. Nebo i letadla, ale Izrael vlastně je jeden z významných výrobců, prostě jak zbrojních součástek do letadel, tanků, do obranných systémů a tak dále. Izrael je v této oblasti velmi významným hráčem, by se tě nutno dodat. Takže možná i z toho titulu si dokázali vyjednat takovou obrovskou slevu. Já to vidím takto. Taky to vyjedná, oni to by, Američani by Blinken vysvětloval tím, že vztah, obchodní vztahy Spojené státy Izrael je specifický, protože Spojené státy uznávají, že to je hrást proti rozpínavosti Palestinců a vůbec těch arabských teroristických států, takže proto oni mají speciální podmínky. Ano, ale v tomto kontextu je potřeba dodat, že my jako Česká republika ještě před několika lety bychom mohli si vyjednávat podobné slevy, protože my jsme taky byli předním výrobcem nejrůznějších součástek, strojních mechanismů. No jo, byli, no a kde to je teď? No ano, jsme tam, kde jsme a také víme, proč tam jsme. Milane, potřebuje naše operetní armáda, jak já tomu říkám, expediční sbor, 77 nejmodernějších tanků, na co by ty... Já myslím, že je potřebuje nutně, protože všech našich 50 vojáků potřebuje 77 tanků. Co kdyby se jedna hračka rozbila, tak by se 20 jich muselo koukat. Není to náhodou plánované. To jsem to samozřejmě zlehčil. Ale není to plánované. Nemyslíš si, že to je plánované, na to se to zase dodáme jako tank Tomáš 1 až 77 na Ukrajinu?
Tak to nevím. Samozřejmě dělou se momentálně tak absurdní věci, kdybychom to řekl před rokem, že budeme tohle kupovat tolik tanků, tak bych se ti vysmál, ale naše vláda a hlavně ministerstvo obrany paní Černochová dělá tak absurdní věci, že já bych se už nedivil asi vůbec ničemu. Úplně si to nemyslím, že by to bylo primárně určeno pro Ukrajinu, ale úplně to vyloučit nemůžu. Pro nic není dostatečně praštěný, aby to nemohla být pravda dneska. Je to hrozný. Ty jsi tady před chvílí řekl, to je moje další otázka, uvedu ji, že Česká republika a snad ještě Polsko mají jedinečný, teda nejvřelejší vztah Ukrajině. Já už jsem viděl ukrajinské ty takové pohlednice, Pražský hrad a napsáno pod tím Nová Ukrajina, jo? Ano. Takže to je samozřejmě jejich vtip nějaký, ale víš o tom, že co na to říkáš? Já jsem viděl videa z Polska, kdy byla demonstrace proti Polákům, který tam dělají, proti Ukrajincům v Polsku, který tam dělají strašný zvěrstva, strašný dní, strašně se chovají podobně jako u nás. A tam byl ten nápis v polštině: nechceme nový Banderistán. Takže i Poláci, lidi, kteří tam mají těch Ukrajinců sousedených hodně, tak proti tomu protestují. V Německu, v Berlíně přímo, byla na zdi napsána nápis Das ist nicht unser Krieg. Takže Němci protestují, Poláci protestují. Podobné obrázky na stanicích městské dopravy jsou i v Rakousku vidět. Tam je jakýsi zvracející panák ukrajinské vlajky. A tam nějaký podobný nápis, že dosud bylo Ukrajinců. Nebo něco v tom smyslu tam bylo napsáno. Ano. Ale zase my umíme udělat jinou věc. Za 350 tisíc polepit tramvaj. Ano, to je záslužný čin. Já už jsem o tom, Vladimíre, hovořil, když jsme spolu tady měli společné vysílání, už nevím, kdy to bylo, ale hovořili jsme o tom, že Rusové, jak nás tady vnímají, já jsem ti říkal, že když už jsem byl na Krymu a to už ta válka byla, to bylo v loňském roce, tak jsem zjišťoval, jak nás lidé vnímají. Já to ještě zopakuji pro posluchače, kteří nás tehdy neslyšeli. Ptal jsem se hodně lidí, jak nás vnímají jako Čechy, protože ke mně se tam všichni chovali naprosto slušně. A to je jedna z věcí, která mě extrémně zajímala, jak mě a vůbec Čechy tam lidé vnímají. A vždy se mi dostalo v podstatě stejné odpovědi. Většina lidí mi řekla, že vědí, že my jsme Slované, tak jako oni, a že proti Čechům lidem vůbec nemají. Proti lidem. Proti lidem. Že vědí, že to dělají naše bláznivý vlády. A že až si zvolíme rozumnou vládu, takže se těší, až my budeme jezdit k ním na dovolenou na Krym a oni budou moct navštěvovat Prahu a pít naše známé plzeňské pivo, které mají rádi. Takže já si myslím, že když vnímají nás Čechy tímto způsobem, že podobně vnímají i Poláky. Já mám obavy. Protože troje po sobě jdoucí volby v České republice dopadly naprosto katastrofálně. A teďka máme do roku 25 čas, pokud ještě budou svobodné volby a nebudou zmanipulované podobně, jako byly v prezidentské ve Spojených státech. Možná se dočkáme třeba 8 koalice ještě. Uvidíme. Straším za sebe. No ne, já učítám ne pěti koalice, ale může to být šestý koalice, protože se k tím přidáno. Že by všechny strany, které se nedostanou do parlamentu, jsou pod nějakou to 5% hranici, že by se spojili, udělali 22 koalice, prostě by porazili. Ano. Ne. Já se obávám, že oni nepřipustí, aby se ta vláda mohla změnit, i když se to někde stávalo. Teďka si všimni, ty jsi světoběžník, my jsme se dočetli, že jsou volby, velmi důležité volby ve Španělsku. Ano. Ve Španělsku, tam už je rozhodnuto. Ve Španělsku byla velmi konzervativní protivládní strana lidová. Nebyly to nejsou takový lidovci, jako jsou tady u nás. A já jsem se někde jenom dočetl takovou zkrátkou noticku, že ta lidová strana vyhrála ty volby, ale žádné podrobnosti. Milane, umíš si to vysvětlit? Proč se o tom nepíše? No, protože se píše o tom, jak Ukrajina, nebo musí se psát, jak Ukrajina vítězí, jak velký smysl má
nadále bezhlavě až do úplného sebezničení podporovat Ukrajinu a do toho ještě požáry v Řecku. Takže já si myslím, že na nějaké bezvýznamné volby ve Španělsku už v našem vysílání mainstreamovém nezbývá prostor. Ale ty jsi, Vladimíre, hrozný pesimista. Ty říkáš, že do voleb daleko a že do věk dopadnou. To já jsem zase optimista. Já pořád věřím, že lidé se poučili, protože tuto vládu už vlastně nevolí ani jejich voliči. Já si myslím, že lidé se už poučili z toho volit neznámé a vlastně zavrhnout už osvědčené. Takže si, já pořád věřím tomu, že lidé se poučili a budou volit už úplně jinak. Kéž bys měl pravdu. Možná nemám, ale já tomu prostě věřím, pravdu, protože tomu chci věřit. Ono je mnohem, já to budu takhle, ono je mnohem lepší pochybovat a pak být příjemně překvapen, než věřit, být optimista, mít očekávání a pak spadnout na zadek. Teď si krásně popsal rozdíl mezi pesimistou a optimistou. No. Aspoň víme, kdo jsi ty a kdo jsem já. Máme v tom jasno. Pesimista, no. Optimista. Vidíme se k sobě. Já znám lepší příměr. Máš v lahev vína je v ní polovina, to ještě teda, když jsem ještě pil vína, a vůbec nepiju teďka, jo. Když jim přestalo chutnat. Já mám lahev vína kde? Jak nevidím. No, to mám schovanou. Dobře. Máš jí polovině. Optimista říká, ty Brito, to je paráda, ještě půl flašky. A pesimista, ježišmarja, už je půl flašky vajzlu. Ano, přesně tak. To si přesně řekl jako pesimista. Ježišmarja, dovoleb je ještě tak strašně daleko a kdo ví, jak dopadnou. Já se snažím být realistou, ale... Kdyby nebylo nás optimistů, tak už v této republice nikdo není. Řeknu ti to jinak. Podívej se na rozdíl mezi, a to odbočím, ale krátce, od tématu, ten rozdíl mezi českým a německým člověkem, voličem. V Německu před časem byla AfD, která má podobný program jako u nás SPD, na hranici volitelnosti. Pohybovala se mezi 4-5% v preferencích. Odhalili svinstva, která se dělali na ministerstvu u pana ministra Havecka, a Němcům šáhli na peníze, začali je odrbávat, tak jako odrbávají nás. A Němci se naštvali, zatvrdili a dneska je celostátně, celoněmecký AfD na druhém místě v preferencích. Tý byly si na 24% a v těch bývalých zemích NDR, tam je to dokonce nejsilnější strana. My tady máme stejnou stranu se stejným programem. Jak to, že SPD nemá přes 20%, když dělá tutéž skvělou politiku? Proto říkám, to je ten rozdíl mezi německým a českým voličem. Vladimír, já nejsem politik a dokonce ani politolog, takže úplně mi nepřísluší hovořit na toto téma. Ale můžu říct, co si já o tom myslím jako... No, teď jo, to nás zajímá, co si o tom myslí. Člověk, nevím, jestli i naše posluchače zajímá, co já si o tom myslím, ale už se ptáš, tak ti řeknu. SPD má velice lákavý program, ale podle mě ho prezentuje trošku nesprávným způsobem, tak oni, já tomu rozumím, oni se snaží být s lidmi tak, nebo prezentovat svoji politiku tak, aby jim rozuměli i ty nejobyčejnější lidi. Jenomže zase té, abych řekl například inteligenci, jim ta retorika připadá trošičku prostoduchá. Jo, těm inteligentnějším lidem, těm vysokoškolsky vzdělaným a podobně. Takže a hlavně mnoho lidí jim nevěří, že to, co říkají, skutečně mohou dosáhnout. Pakliže by se dostali... Záleží jenom na voličích. Ale já říkám, že úplně nevím, jestli SPD je schopno dostát tomu, co slibuje, jak by to dělalo, ale byl bych proto jim tu šanci určitě dát, aby to alespoň zkusili. Protože ten program, to, co říkají, to dává smysl. A oni z něj za celá ta leta neustoupili ani... Je pravda, že jsou velmi stabilní ve své retorice a v politice. To je pravda. Lidé jim jenom nevěří, že jsou schopni SPD dosáhnout toho, co slibují. A přitom... A je to možná tu neúplně dokonalou retoriku. Ale mentalitou je to. Mentalitou lidí je to hlavně, protože ti Němci to tě AfD věří. Ano. A u nás my jsme takový nevěřící Tomášové. Protože u nás například ve školství, na školách,
těm dětem cpou tu politiku do hlavy už vlastně od základní školy. A proto vláda chce, aby se snížila hranice věková pro volby, protože ta mládež, ti mladí lidé jsou strašně ovlivnitelní. Já jsem se nedávno povídal s jedním klukem, který chodí na střední školu, jeho kamarád chodí ještě na základní školu. Oni jsou takový, nechci říct předčasně vyspělí, ale velmi dobře orientovaní. Oni říkali, že se svým názorem do té školy v podstatě ani nemůžou vlastně přijít, že jsou jakoby na okraji té školní společnosti. Ano, to nejsou sami nezřekaví s lidi. No, takže máš jdeme zpátky, jdeme zpátky k tomu. Ne, nebudeme zpátky, jdeme dál. Ne, myslím zpátky k tématu, který jsme odbočili teď. No. Miláme, tady se neustále hovoří o tom, že Rusko anektovalo Krym a okupuje Krym. Ach, ty příblastky. Jo. Anektovaný Krym. Ano. Okupovaný ano. Krym. Já tady několikrát říkal, že Krym byl osamostatněný podle ukrajinsky platné ústavy. Byly tam dvě referenda. Jedno při vzniku samostatné Ukrajiny, protože Krym měl vždycky statut autonomie a tehdy, když se vznikla Ukrajina, tak Krymané v tom referendu chtěli zůstat v Ukrajině, protože říkali, kam bychom chodili, když jsme Ukrajina. Teď využili té samé ústavy a 92% těch oprávněných voličů v tom Krymu, v tom referendu, které bylo v souladu s ukrajinskou ústavou, se přidalo k Ruské federaci. Tak mi vysvětlí, kde berou ti naši novináři pořád to, že byl anektovaný Krym. No, to je ta novinářská etika, o které jsem už hovořil při našem posledním rozhovoru. Tak zrovna ten Krym, mohu říct, že se specializuje upřímně na tu problematiku toho Krymu. Jak to tam vnímají ty lidi, prosím, řekni to je úplně jasně, že tam máš tam známé, dobré známé, jsi tam často. Jasně, tak já to řeknu. No řekni, proto starici. Lidé na Krymu nepovažují anexi Krymu za anexi, ale za výsledek jejich spravedlivého referenda, o kterém si sami rozhodli. To je přesně téma, které vždy pro mě bylo číslo jedna, když jsem jezdil natáčet na Krym a že jsem na tom Krymu byl jenom za loňský rok minimálně třikrát. Byl jsem tam v den, kdy začala válka a podobně. Tak tohle bylo téma, které mě extrémně zajímá, protože nějak jsem vycítil, že to je jinak, že oni to vnímají jinak. Takže jsem to trošku rozváděl a všechno, co říkám, abych předešel naštění z dezinformací, tak všechno, co teď řeknu, mám natočeno, zdokumentováno se jménama a tak dále. To znamená doložitelné. Doložitelné, zdokumentováno, ano. I když to může někomu tady u nás, a hlavně členům naší vlády a lidem s ukrajinskou vlaječkou na kufru auta připadat jako dezinformace, tak pro mě je to ověřená informace. A já jenom říkám, co jsem tam viděl a co jsem zdokumentoval. Takže, jak už jsem řekl, lidé na Krymu nevnímají anexi jako anexi. Lidé na Krymu jsou rádi, jsou šťastní, že jsou Rusové. A když si řekl ty počty těch 92%, tak to zhruba odpovídá tomu, co já jsem tam viděl a zažil. Zhruba 92% lidí je pod Ruskem velmi spokojeno. A čeho se nejvíce bojí? Toho, že by se Krym mohl vrátit Ukrajině. Když jsem se těch lidí ptal, a co byste dělali, kdyby ta Ukrajina přece jenom sem přišla ta ukrajinská armáda. On to vždycky říká, že dobude Krym. Ano, tak oni říkali, ne, Krym bude navždycky ruský. Říkám, ale teoreticky, co kdyby přece jenom se něco stalo prostě a přece Ukrajina dostává nejmodernější zbraně, už jsem dneska něčím dostřelej, co kdyby budou přišli? Odpověď zněla jednoznačně, a to několikrát. No, jinak přijdou, uviděj, už na ně čekáme. Takže obyvatelé Krymu, pro ně asi tak nejhorší strašák to, že by se mohl vrátit Ukrajině. A to mi ti lidé, oni se v podstatě až trošku jako rozčílili, když jsem dal mikrofon a ptal jsem se jich před kamerou na tuto otázku. Oni se začali rozčilovat a gestikulovat a říkali, podívej se kolem sebe, vidíš to všechno sám. Všechno je moderní, všechno se buduje, všechno funguje.
A vidíš tam tu starou silnici, to, co tady jízdí ten, to město, tak to je z dob Ukrajiny. A z Ukrajiny. Takhle tady je prolo všechno. Ukrajince, ty už jsme tu měli. Abyste si je tam pozvali k vám do té Evropy, do toho vašeho Česka nebo odkud si. A vy teprve uvidíte, co Ukrajinci dokážou. Vám se tam tak zvýší kriminalita, že se budete ještě divit. To se stalo loni, tento rozhovor. A je to pravda, zvýšila se kriminalita, je to pravda. Akorát se to moc nerozebíralo. Ne, vlastně. Ne, to jsou otázky, které se nesmí veřejně prezentovat a tak dále. Za to se veřejně prezentuje, že Ukrajina musí zvítězit. Tak ano, já z tohoto místa říkám, že nemusí. Ivane, Milane, teď by mě zajímala ještě jedna věc. Tady se pořád píše a hodně o tom mluví v diskuzích takový ti politologové amatéři, jak já tomu říkám, kteří všechno rozumějí, nikdy nebyli. To já říkám také, že nejčastěji a nejvíce se k této problematice vyjadřují lidé, kteří tam vůbec nikdy nebyli a v podstatě nic o tom nevědí. Tak tyto lidé k tomu mají většinou úplně nejvíc, co říct. No, velice je to sami největší odborníci na minulý režim jsou lidi narození po roce 90. Ano, přesně. Protože mají ověřené informace z mainstreamu. Ano, přesně tak. Odzdrojované z mainstreamu. Ano. Takže vážně. Máš informace od tvých přátel, jak Rusové v podstatě zkousávají ten fakt, že jim tam umírá spousta mladých kluků a že jsou v válce? Tak to, že... obyčejní lidé, víš? Ano. Jestliže ty lidé to vnímají negativně, oni o tom moc nehovoří a když už, tak říkají, že by bylo zapotřebí, aby ta válka už skončila, že to přinese vlastně mír, bude prospěšný úplně všem. Oni, já z nich mám někdy pocit, že oni vůbec nechápou, proč ta válka ještě pokračuje, proč už z Ukrajiny není kouřící ruina, proč vůbec se s tím já bych to tak řekl slušně v rádiu, proč se s tím ruská armáda tak patlá. Máže. Úplně tomu nerozumějí. Ale když se jich na to ptám konkrétně, tak říkají, hele, na to zná odpověď jenom jeden člověk a to je Putin a Putinovi nikdo do hlavy nevidí. Oni říkají, Putin je výborný strateg, on ví, co dělá a my si počkáme, jak to udělá a my víme, že to dopadne dobře. Ale že by měli strach z odvodu, já jsem tam bavil s klukama, kteří jsou v tom, řekněme, vojenském věku 25, 30, 35 let a říkám, když bude nějaká mobilizace, co budeš dělat? On říká, no, nebudu rád, ale půjdu samozřejmě, protože jde o moji vlast. Ano. Oni počítají s tím, ale zároveň vědí, že to zatím nehrozí nějaká mobilizace, že ruská armáda to tak nějak zvládá, protože oni jim to také nalejbají do hlav. Jak je u nás extrémní propaganda a lži, tak pokud poslouchám ruskou televizi, tak jsou tam informace, které jsou velmi protichůdné a dokonce jsou tak protichůdné, až se člověk musí zamyslet nad tím, jestli to vůbec možné. Například zástupce nebo tiskový mluvčí ruské vlády nedávno oznámil, že bylo zabito na území Ukrajiny téměř 5000 zahraničních bojovníků, takových žoldáků, že v jednom domě, myslím, že u Lvova, teď bych úplně lhal, kdybych řekl to město, ale raketovým útokem zabili asi 4500 zahraničních vojáků a zahraničních poradců, hlavně z Ameriky, z Anglie. Toto číslo se mi zdá na jeden raketový útok minimálně nadnesené. Jo, čili tady je největší problém, jak se dopracovat k jakýmsi uvěřitelným informacím, protože nemůžeme věřit vůbec tomu, co se říká v našem mainstreamu, co znamená v televizi, České televizi, Nova Prima a tak dále, tisk, ale současně nemůžeme úplně věřit tomu, co slyšíme například z ruských médií. Ano, čili, že každá strana. Já bych si dovolil tady takový návod, jak si udělat objektivní obrázek, i když musím říct, že naprosto objektivní obrázek, i když dá se říct naprosto, ale téměř objektivní obrázek se člověk udělá jedině tak, že jede na jednu stranu konfliktu, tam je měsíc, na druhou stranu konfliktu, tam je další měsíc a potom získáš
jaký jsi přehled o tom bojišti a kde ta pravda může být. Ale pokud nemáš tu možnost, a tuto možnost opravdu nemá každý málo kdo, téměř nikdo, tak doporučuji nevynechat ze svého hledáčku ani náš mainstream. Poslechnout si v klidu, co říkají naši politici, naše televize. Potom si pustit ruské zpravodajství, ale ještě předtím se naučit anglicky a rusky, aby si člověk mohl vůbec to zpravodajství poslechnout. Pakliže si takto aspoň v základu jazykově vybaven, tak si poslechnout to, co říká ruská strana. A už uvidíš tu disproporci v těch informacích. A aby si se z toho nějak vyhrabal, aby si se vůbec mohl zorientovat, tak je potřeba sledovat ještě jiné stanice. Například Hindustan, indickou televizi, nebo čínskou televizi. Jo, všechny ty televize vysílají v angličtině. A nebo i australské vysílání, které lze chytit přes satelit nebo přes internet. A tam vlastně se objevují jenom informace, které jsou jaksi relevantnější, uvěřitelnější a už vycházejí poněkud střízlivěji z těch pokusů, dezinformací, které vycházejí jak z ruské, tak ze západní strany. Poslechnout si vlastně ty komentáře lidí ze zemí, který nejsou do tohoto konfliktu až tak zaangažováni. A pokud budeš mít tedy informace z české strany, ze západní strany, z ruské strany, plus ještě ze zemí, které nejsou tak angažovány, tak se ti začne rýsovat takový, dalo by se říct, uvěřitelný obrázek o celé té situaci. Abych to ještě bych tam dodal televizi Al Jazeera. Ano, Al Jazeera samozřejmě také. Tak, ale teďka půjdeme úplně z jiného konce. Pojďme. Ty jsi mi tady vyprávěl před vysíláním, co se ti stalo zásluhou svobodného rádia. A mně se to tak strašně líbilo, takže zaprvé máš někoho pozdravovat. Ano, mě napsala, oslovil mě jeden člověk a dnes už dá se říct, že jsme kamarádi, který mě oslovil přes Facebook, takže já bych tímto pozdravil svého už kamaráda Radka Vereše, který je naším posluchačem a já věřím, že i tentokrát nás poslouchá, takže Radku ahoj. A potom tady mám ještě jednu další informaci, nebo vlastně zážitek. My jsme s kapelou, s naší kapelou s Vynálezem Zkázy byli asi před 3 týdny pozvání na festival do jednoho městečka, teď si nemůžu smadnout, co to bylo za městečko, něco nad Labem, ne Ústí. To nevadí, na festival. Bylo které, to nad Labem. Ano. Který pořádala skupina Necnum Mortus, tento festival. A když jsem tam přijel autem, tak jsem u vjezdu na ten festival, říkali jsme, kapela tady hraje, prostě Vynález Zkázy, a ten pořadatel, jmenuje se Luban, mi říká, ty jsi Milan? Já říkám, ano. Což mi teda překvapilo, že mě známe, nikdy jsme se předtím neviděli. A říká, až zaparkuješ, tak sem přijď. Tak jsem tam přišel a on mi povídá, hele, víš, proč jako kapela jste tady? Já mu povídám, no asi jsme dobrý. Asi jste nás pozvali, tak proto jsme tady. On odpovídá, a víš, proč jsme vás pozvali? A říká, no to nevím. A on říká, no protože já tě poslouchám v tom svobodném rádiu. Já jsem slyšel i tu vaši kapelu, která se mi líbila, a já jsem si řekl, že bych je chtěl osobně poznat. A proto jsem vás pozval jako kapelu. Hezky, ano. Takže jsme si zahráli na tom festivalu. Vlastně díky tomu, že mohu být tady u tebe v tomto rádiu, ve svobodném rádiu, že se zde mohu občas promluvit a že máme skvělé posluchače, kteří občas chtějí se seznámit a tady to byla taková krásná příležitost a já bych, i když jeho kapela, ta kapela Necnum Mortus je taková punková kapela, metalová kapela a ty texty jsou hůře srozumitelné, tak já bych se dovolil tady já pustit. Jenom, když to čteš, ano. Tak já ji tady mám připravenou hned, jak půjde přestávka. Tak Atentát na Heidricha se jmenuje ta skladba. Tak, pustíme tu písničku od ty skupiny Necnum Mortus. Necnum Mortus, ano. Atentát na Heidricha a Milan teďka přečte
A vy jste viděli, o čem se tam zpívá. Protože je to metal a jako metal není to úplně můj šálek kávy, musím říct. Je to není to muzika, kterou bych si pustil v autě. Ale když jsem slyšel tuhle kapelu hrát, tak mě to svým způsobem oslovilo. A říkám si, sakra, to je dobře podvedená práce, kytarová. A jelikož je to metal a ty texty nejsou úplně srozumitelné, tak já jsem tady kousíček vypsal, protože ta kapela Necnum Mortuus se vlastně specializuje svými texty na válečné konflikty, na druhou světovou válku, první světovou válku a na vůbec všechny konflikty, které proběhly, a každá jedna jejich písnička je na téma nějakého válečného konfliktu. A přímo tady ta písnička, kterou si za chviličku pustíme, je právě z tohoto alba a jmenuje se Atentát na Heidricha. A ten text, já se podívám, jestli to přečtu, zní asi takto, jenom kousíček, abych nezdržoval moc. Ze starých časů národ český okupovali cizí smečky. Zotročili naše lidi, postihlo to všechny, co tu byli. Teror nelítostného nepřítele silou a strachem civil mele. Heidrichova temná ruka působila lidem muka. Brutální výslechy si osvědčili, práskač gestapu se zavděčil. On ten text ještě pokračoval, já ho nebudu číst samozřejmě celý, tak jenom pro posluchače, aby věděli, o čem se vlastně té písnice zpívá. Tak tolik historka z natáčení, jak se říká. Já právě použiju, mě nedávno volal další náš host, který tady bude taky, co nevidět, Radim Valenčík. Ano. A on mi říká, představ si, co se mi stalo. My jsme se bavili o tom, kdy bude pořad nějaké, dali jsme si scénář spolu, že na každý pořad musíš mít scénář. A on říká, já jsem byl s autem na technické prohlídce nebo v servisu a tak tam s tou slečnou, a mladá pěkná holka, tak se tam s ní povídám a ona říká, Herbert, pane, já ten váš hlas znám. A já říkám, no tak to nevím, kde byste mě mohla slyšet. Vy chodíte na moje přednášky na Vysokou školu ekonomickou, ježiš, co by tam dělal? To ne, ale bo ten hlas znám od někud. A říkám, tak to teda nevím, kde byste mě mohla slyšet. A najednou se plásá takhle do hlavy a říká, a nevystupujete vy náhodou s panem Kapalem na Svobodném rádiu? A Valenčík říká, no tu a tam, ano, tak od tam tu si vás pamatuju, váš hlas. Já vás nikdy neviděla, ale ten hlas mě zpamatuje. No takže takhle, dalo by se říci, že Svobodné rádio zbližuje lidi a napomáhá novým přátelstvím. A to ještě nad ním říkal, to je pěkná holka, to byla člověk. Já se ti koukám takhle přes jenom tam na ty hodiny a vidím, že mám ještě 2-3 minutky času. Já bych toho s dovolením využil. Využij. Protože naše kapela, tedy Vynalez Kázy, pořádá 5. srpna takzvaný Avengers Day, tedy Den mstitelů. Ten pořádá naše kapela a s námi vystoupí ještě skupina Bordo a také legenda českého roku, skupina Vitacit. Takže já bych chtěl všechny naše posluchače pozvat na tuto akci. Od kolika a kde? 18 hodin. Předprodej vstupenek je v kulturním centru Hříb Rounice nad Labem a také v občasní Long Beach ve Štětí, a nebo na stránkách naší skupiny, tedy na facebookových stránkách skupiny Vynález Zkázy. A místo konání je v Dobříni u Rounice nad Labem. V Dobříni u Rounice nad Labem. Samozřejmě, kdo by měl opravdu zájem. V nějaké hospodě? Ne, je to na hřišti. Takové občerstvení pod širým nebem. Jo, takhle dost. Zahrajeme se tam společně se s kapelou Vitacit. Vlastně. Já myslím, že to bude velice povedená akce, takže kdo by chtěl nás osobně vidět a poslechnout si pořádný rokový nářez. A kdo by chtěl vidět hosta Svobodného rádia a válečného zpravodaje na Zeděláka, tak ho tam uvidí na basu hrát. Tak se tam můžeme potkat, přesně tak. Ano, a pokecat. Přesně tak. Takže to je asi takhle. A protože máme ještě minutku, tak já se tě úplně naposledy zeptám na jednu takovou nepodstatnou věc. Tej se. Chystáš se teď v nejbližší době se zase podívat někam, kde se válčí? Nechystám, ale budu muset. Takhle to záleží. Záleží na tom, jaká bude situace, která média projeví o tuto zájem, ale já si myslím, že ta situace je tam momentálně, teď mluvím o východní Ukrajině, tak je tam tak turbulentní, že si myslím, že asi bude potřeba tam zase zajet, ale netuším kdy. Ale určitě se na Krym a na tu Ukrajinu ještě podívám, i kdybych se tam měl zajet podívat soukromě k moři. Dobře, takže vážení přátelé, to bylo z první hodiny povídání s skvělým Milanem Zadělákem všechno. A vy můžete psát SMSky z dotazy na Milana Zaděláka na 731 720 756.
My si teď dáme s Milanem cigáro a napijeme se trochu, protože tady je teplo. A také si dáme tu kapelu Nectum Mortus a taky písničku. Si teď dáme tu písničku přesně tak, Nectum Mortus a ten táp na Heidricha. Heidricha, tak. A vy potom po přestávce můžete volat na toto číslo do studia Beta i přímo. Takže Nectum Mortus, atentát na Heidricha bude právě teď. Ještě jednou krásný letní dobrý večer. Ještě jednou vítám Milana Zeděláka. Ahoj. Ahoj, krásný večer všem. A jdeme, protože tady je dost SMS-ek s vašimi příspěvky, tak jdeme rovnou na ně a na druhou stranu jsme neprobrali ještě Prigožina. Takže možná se tím ještě dostali. Ano, udělám nějakou malinkou pauzičku pro pana Prigožina. No. Tak. Podívej se, jak se to tady mluvá. Jej. Pěkný večer, pánové. Moje známá, vzdělaná ženská mi řekla, že když mám opoziční názory, tak nejsem vlastenec. A prober se, proč by USA mělo zájem na Rusku? Vždyť je tam svrap a neštovice a žijou v zemljankách. A ty tvoje názory si nech. Denně sleduju zprávy a televizi a nikdy jsem takové bludy, co mi říkáš, neslyšela. Jsem tam, takový hloupý lidé tady žijí a nic nepochopí, bohužel, co s tím se ptá tady posluchač, který se nepodepsal. Ano, tak já mohu hned zareagovat.
Je pravda, že jsem na Krymu viděl zemlянku. Dokonce myslím tři hned vedle sebe. A to u příležitosti, kdy mě můj hostitel prováděl po historických místech a ukazoval mi krymskou obranu z druhé světové války a z první světové války obranu Krymu, kde mi teda ukazoval, jak vojáci a lidé tam tehdy žili, tak měl jsem možnost vidět zemlянky. Ale v poslední době jsem tam viděl spíše krásné moderní domy než zemlянky. Takže to, že v Rusku jsou lidé žijí v zemlянkách. A to je přesně to, o čem jsme dnes v úvodu hovořili, že to Rusko už není to Rusko, které si pamětníci pamatují z dob studené války, kdy opravdu zejména ten venkov Ruska byl velmi zaostalý. Tak dneska už tak není. Já jsem dost často slyším názor, že ano, ve městech už je to moderní všechno, ale na těch vesnicích teda, že pořád je to zaostalý, tak já nevím, já jsem nebyl tady úplně až třeba na Urale, tam nevím, ale z těch vesnic, ten střední Rusko zhruba mezi Krymem, Moskvou, Krasnodarem a tato oblast, tak tam jsem měl možnost jezdit autem, jezdili jsme i po těch vesnicích a musím říct, že jejich vesnice vypadají minimálně stejně jako naše, ne-li někde líp. Pokud je o silnice, tak ty jsou určitě lepší. Já bych tomu posluchači poradil, aby té paní řekl, ať si najde videa, jsou dohledatelná na internetu. A to metro v New Yorku, metro v Londýně, metro v Paříži, záběry z metra v Praze a moskevské metro. Já moskevské metro mohu popsat velice dobře. Mě tam třeba na moskevském metru mě zaujala jedna věc. Tam jsou výměnným způsobem k dispozici databanky, tam každý na tu svoji takovou speciální kartičku, která se jmenuje Trojka, je taková jakoby lítečka. Tak na tuto kartičku si mimo jiné můžeš půjčit nabitou databanku, vyměnit za svoji starou a pokračuješ dál. Všechno je tam digitálně, bez dotykové obrazovky. Ty jenom zadáš asi v 5 jazycích možnost, kam chceš, kde momentálně seš a na té tabuli ti vyskočí přesně, jakou máš je trasou, kde vystoupit, kolik kilometrů, na jakou trasu máš přestoupit a takhle ti to dovede automaticky až do cíle. Kdyby takovýto informační systém byl v pražském metru, já bych byl jenom rád. Ale to je otázka velké budoucnosti zdáne ještě. My jsme byli v Paříži, jezdili jsme tam metrem, tak jsme byli konsternovaní, jak je to metro ošklivý a zničený. A navíc, vážení, ještě jsou tam vagóny. Na jedné straně jsou tam soupravy, které už nejsou jezdí bez řidiče, jo? Jsou řízený počítačema a jsou supermoderní. Na druhé straně tam byly vagóny, které se ještě k tém cestující musel otevřít klikou. To jsme zažili na vlastní kůži. Tak, my si budeme sluchátka, protože tady máme telefon. Tak, dobrý večer, slyšíme se? Haló, slyšíme se? Neslyšíme, že by nám to nefungovalo. No, tak to nevím, já se to zkusím tady přepíchnout. Tak, neslyšíme se. Tak to vypnu a jdeme na další SMSky a uvidíme, jestli nám blbne telefon, ale neblblo to. Jdeme na další SMSku. Jo, tady se omlouvá paní, že blbě něco u předchozí zprávy zmačkla a nechtěla jsem to odeslala to bez podpisu. Marie z Čech. Díky za pěkné pořady a hlavně pevné zemi všem lidem ze Svobodného rádia, takže děkujeme. Děkujeme. Za to. Tak, tebe možná ten telefon, pokusím se, tak. Haló, slyšíme se? No, není to slyšet. Ty bylo slyšet, jak někdo zavěsil. Zavěsil. No. Oni totiž možná lidi poslouchají v rádiu a když slyší, on to má zpoždění, takže oni slyší hovoření a to, tak jdeme na další. Pojďme dál. Tak, dobrý večer, pane Kapale, pozdravujeme aj hostia a poslucháčov. Já vemu teď kusím naposledy ten telefon. Tak, dobrý večer, slyšíme se? Neslyšíme. Měl by si pořídit nový telefon. Nevím, tak ono se někdy stane, že auto tady vypadne. Jo, že se tady stanou nějaké... Ježíš, ale ty to máš, bordel.
A už něco slyšíme. Tak, to slyšíme, takže to, tak, že to bylo asi u toho posluchače. Tak, povídejte. Za prvé jsme vás teďka slyšeli a nebylo to nic příjemného, takže nás chle. On to ten pán neumí, protože teď ho byl slyšet a ještě byl v podstatě sprostý. To já jsem to neslyšel, takže nemohu tomu nic říct. Já jsem to slyšel. Takže jdeme. Dobrý večer, pane Kapale. Pozdravujem aj hosti a posluchačů. Dovolte mi vyjádřit se k té rusofobii. Myslím, že jde v prvé řadě o premyslenou a vypočítavou manipulaci s davom použitím tak moderného kladení kolektivné viny. Za Slovenska máme kopu příkladů z nedávné historie. Myslím, že paralely se najdu aj u vás v Čechách. Například za vraždu novinára s priateľkou mohlo okamžitě celá strana Smer. Počas pandémie byli zase na vině všetci dezoláti, který jsme se nechceli podriadit štátnej koronašikaně, pričom jsme vlastně iba bojovali za naše základné ľudské práva a práva ostatních lidí. Za CO2 můžu zase všetky krávy a všetky společnosti produkující potraviny a tak ďalej. No a po vyhlášení speciálně vojenské operácie Ruskou federáciou, podle mě vojny, byli na vině pre změnu okamžitě všetci Rusy, teda aj tí, který s vojnou nesouhlasí. Čokoliv se stane, liberáli okamžitě hlásí kolektivní vinu nějaké části společnosti za to, co se udělalo. Pričom se evidentně pokušají takúto skupinu surovo dehumanitizovat a i za pomoci médií. A proč je to takový problém? Nuž preto, lebo iba v nedávné minulosti byla kolektivná vina kladená židovskému národu, který byl těž podobně dehumanizovaný politikmi a médiami a vím je všetci, ako to napokon dopadlo. Samozřejmě část společnosti, které dnes skladu liberáli čokoľvek za kolektivnú vinu, nemusí bezpodmínečně skončit jako tí židia, ale je nesmírně smutné, že si slovenský a evidentně aj český národ neuvědomuje, a to aj napriek osobné zkušenosti z čas slovenského štátu a protektorátu za druhé světové vojny, že taktiku kolektivní viny používá vždy a za každých okolností iba fašistický systém. Nuž a liberalismus predsa má znamenat zhovievavost, zmierlivost, toleranciu voči jiným názorům či ideologiám a či sa milím. Tak ono to je strašně dlouhý, s pozdravem Slavo Kiš z Komárna. Ano, také zdravíme do Komárna. Já bych hned zareagoval, tady posluchač použil termín, který se používá v Rusku, speciální operace. U nás říká náš slavný mainstream, že v Rusku je zakázáno používat slovo válka. Kdo použije slovo válka, tak bude mít problémy. Tak aby to jenom upřesnil, Rusové úplně normálně používají slovo válka a speciální operace se tomu říká jenom ve zpravodajství, v jejich mainstreamu. Jinak použij slovo válka, se tam nikdo vůbec nebojí. Myslím si, že to není ani trestné, že to je další fake. A pokud jde o tu rusofobii, tak tady s posluchačem souhlasím, jenom doplním, že nepřítele pro nás je Rusko předkládáno jako největší nepřítel a nepřítele je potřeba odlištit. On se potom takový odlištěný nepřítel, který je v představách lidí něco jako obtížný hmyz obrovských rozměrů, tak on se potom zabíjí s nás, když je nenáviděn. A můžeme jít klidně na další SMS-ku, pokud máš. Ne, jdeme na další. Dobrý večer, pane Kapale. Náš pan starosta Salvetr měl v poslanecké sněmovně dva návrhy a SPD mělo přes 20 návrhů. Tak kdo je lepší? Hodně zdraví vám, paní Soně a rádiu Jana Frčková z Klatov. To je na to předešlé, když ano, se... Už jsme o tom hovořili, jak jsem říkal, že nejsem politik ani politolog, ale mohu říct svůj názor, já už jsem na to svůj názor řekl, takže já mohu akorát poprosit další SMS-ku za sebe. Já bych to ještě k tomu se vrátil, když se dovolíš, protože vrátím. Totiž hodně mi tak lidi píšou v mailech a jsou to lidé, kteří to myslí celkem dobře, že tam SPD je ve vládě nebo u vlády takovou dobu a nic neprosadila. SPD nikdy nebylo ve vládě. No. SPD je ve sněmovně a je opoziční stranou jedinou. Má pouze 20 poslanců proti 200. A každý, kdo ví, jak to chodí, tak ví,
že s 20 poslancem, to znamená s 10%, se nedá nic prosadit. Ano, to je zase u nás. Jak může opozice cokoliv prosadit přes tu jejich neprůstřelnost, to osmičku? No, oni se vlastně dnes mohou schválit úplně cokoliv, je napadne, nikde nezastaví. A jediné, co může opozice dělat, jsou asi obstrukce, které nikam nevedou. Ale aspoň řeknou, aspoň je o té opozici slyšet, je vidět, že ty obstrukce jsou k něčemu dobré, protože člověk, běžný občan se toho dozví, co vlastně ta opozice má v plánu, jaký má politický plán a podobně. Čili ty obstrukce jsou k něčemu dobré. Za prvé, za druhé, SPD na každé schůzi podává pozměňovací návrhy. Skoro na každé daných přes 200. To, že to nepřijeme, to je to, co si hovořil, mají 108. Tak telefon, uvidíme. Já vás zdravím, Pepo, slyšíme se? Tak to mi brne telefon. Možná zkus pustit ten telefon normálně přes reproduktor a uslyšíme to všichni. Nejde. Haló? Haló, slyšíme. Slyšíme se? Teď jsem vás slyšel. Tak, dobrý večer. Dobrý večer, Pepo. Teď jsem vás slyšel. Teď tam hraje hudba. Aha. Teď tam hrála hudba, teď vás slyším. Dobrý je to. Slyšíme se. Už se slyšíme. Můžete povídat. Dobrý večer, vážený pane kapale, Pepa ze severu, zdravím váženého hosta. Dobrý večer. Děkuju za metalovou vsuvku. Pan Milan si mě přidal minule k přátelům, jsem velmi rád za to. Já mám pocit, že mluvím s Lubanem, že? Ne. Pepa ze severu. Jo, Pepa, aha, jo. Já jsem původem taky jakoby takový životem rocker. Ano, už jsem se dostal do obrazu pomalu, ano, zdravím, ahoj. Takže jsem chtěl jenom pozdravit a poděkovat a popřát jenom dobro, protože lidi, kteří vědí, na čí straně stát, tak jsou v jádru a v duši jsou klidní. Ano, protože souhlasíme. Protože stojí na správní straně, takže tak to je a nebudu zdržovat a přeju hezký zbytek večera. Děkujeme za zavolání a také přejeme krásný zbytek večera. A díky za upozornění, že se nám tam dostala ta muzika. Proto to tam blblo. Ano. Tak, vidíme dál. Jenom připomnu, že telefon už je možná v pořádku, takže telefon je dobrý. Kdo cítí tu potřebu si s námi popovídat, tak má teď tu možnost přes telefon už. 2% lidí přemýšlí, 3% si myslí, že přemýšlí a 95% lidí radši zemře, než aby přemýšleli. George Bernard Shaw. Mimo jiné, tak je to můj oblíbenec. Domnívám se, že na náš národ se tento citát velice hodí. Srdečně vás oba všechny přemýšlející vlastence zdraví Pavel od Řáholce. Ano, taky zdravíme do Řáholce. Je to pravda, už asi před 18 lety velmi významný psycholog pan Cyril Heschel prohlásil o českém národu, že tady je 80% slabomyslnějších, tedy méně přemýšlejících, od řek jinak. A všichni se dostali do vlády, to je zajímavé. A přesně tak. A teďka moje lehká impertinence. Teďka jsou všichni ve vládě. Máme tady další telefon. Tak. Dobrý večer. Dobrý večer, slyšíme se dobře? Ano, slyšíme se dobře. No tak já jsem ten první posluchač, který se pokoušel dovolat třikrát, Martin Pavlík. Takže vám moc krát děkuju za to, že ten kapal v tom máš tam v tom bordel, pane. No, já totiž za prvé nesnáším, když mi tyká někdo, koho si to nepřeju, to za prvé. A za druhý je to jenom technika. Děkuju, nashledanou. Ale takovýhle lidi nemám rád. Dobrý večer, pánové. Co si o tom všem a jak na to reagují krymští Tataři, jejichž předci přísahli věrnost Rusku? Pavel ze Šuperska. To jsem se chtěl taky zeptat. Co na to krymští Tataři, protože tady náš mainstream píše, že teď se bouří proti tomu a chtějí, aby se vrátila Ukrajině Krym. Krymských Tatarů
je tam poměrně hodně, mohu říct. Asi 3%. No, ale jsou různě, já jsem se právě na toto ptal a ono je to hodně namíchano, to obyvatelstvo. Čili tam těch čistých Tatarů původních je tam opravdu málo, ale ta populace je velmi promíchaná a nezaznamenal jsem, že by se tam vůbec někdo bouřil, že by vůbec někdo chtěl být na ty... Ano, možná ty 3%, kteří nechtěli vlastně být v uvozovkách anektováni, tak to mohou být právě ale. To 3%. Ale ty 3% jsou tak zanedbatelné, že pokud se pohybuješ po Krymu, jako člověk mluví s lidmi, tak nikoho z těch 3% nepoznáš. Ale oni právě, tady jak píše pan Pavel, tak oni přísahali věrnost kdysi Rusku, to když za Kateřiny Veliké. No jsou to Tataři, to mluví za všechno. Ano. Ale já taky nevím o tom, že by tam nějaké demonstrace byly nějaké. Nevím, říkám jenom to, co jsem tam viděl, zažil, slyšel a nic takového jsem tam neviděl, neslyšel. Tak další jsem říkal, zdravím pane Kapale, zdravím i pana Zeděláka. Neví pan Zedělák, jak obyčejní Rusové teď vnímají USA a jejich snahu o prodlužování konfliktu? Vím. A jak vidí tu to Řecko po tom, co udělal Erdogan? Turecko. Turecko, to je rozdělený. Mm-hmm. Turecko, potom co udělal Erdogan, vaše posluchačka z Texasu, Anna Matije. Teďka jenom ještě upřesni, na co se posluchačka ptala, jak to vnímají Američané nebo Rusové? Jak vnímají obyčejní Rusové Ameriku a jejich snahy pro prodlužování toho konfliktu? Ano, oni Rusové, tedy běžní Rusové, občané, obyvatele, nevím tedy jak Rusové, ale já budu mluvit za obyvatele Krymu, protože tam jsem se tímto zabýval, tak oni vidí, že je to v zájmu Ameriky, že vlastně je to zástupná válka, že Amerika nechává za sebe bojovat Ukrajinu a vidí, že Amerika tam má na té Ukrajině nějaké ekonomické zájmy a také si moc dobře uvědomují strategickou polohu té Ukrajiny, protože Amerika tu Ukrajinu potřebuje ani ne tak kvůli jejich zdrojům, nerostným bohatství a podobně, ale především jako území strategicky položené. Protože kdyby Ukrajina opravdu vstoupila do NATO, tak to Rusko bude už opravdu velmi zásadním způsobem obklíčené těmi členskými státy NATO. A to prezident Putin opravdu nebo Rusko vůbec nemůže připustit. Rusko už to vnímá jako velmi zásadní ohrožení své vlastní existence. A co se týče Erdogana, to je tak, že těch zajatých azovských velitelů, toho pluku Azov, bylo přes odesláno do toho Turecka s tím, že bylo přislíbeno, že se nebudou už moci zúčastnit té války. No, českým náš speciál se odvezl. Náš speciál, ano, se Zelenskými odvezl. Já to vysvětlím velmi jednoduše. Lidé se mě ptají dost často, na čí vlastně straně Erdogan je, za který tým kope za Západ, za Rusko. Tak já to vysvětlím. Pan Erdogan nekope vůbec za nikoho, ale jenom sám za sebe. A dělá takovou politiku, která je výhodná hlavně pro něj a pro Turecko. A hlavně reaguje tak, jak je to momentálně pro něho výhodné. Tedy jestliže je pro Turecko něco dneska výhodné, zítra pozítří už být nemusí. On dělá to, co je výhodné dnes. A zítra bude improvizovat. Tolik na vysvětlenou. Já jsem se o tom bavil teďka nejde už s kým, nějakým odborníkem, myslím, že s panem Števcem. Ale možná, že i s někým jiným. A ten mi řekl, že... Ne, Ivan Kratochvíl. Ten mi řekl, že by nechtěl být v kůži těch 5 azovských velitelů, protože oni z nich budou chtít udělat hrdiny a pošlou je znova do té války. Nevím, jestli je pošlou všechny, ale minimálně jeden nebo dva řekli, že se chtějí zapojit zpátky do bojů. Ale on se domnívá, že dlouho nevydrží. No to je otázka. Záleží, kde... Ze strany samotné Ukrajiny. Záleží, kde budou bojovat, do jaké míry budou identifikovatelní ruskou armádu, ale také svými vlastními vojáky. Přesně tak, protože oni se nesměli vzdávat a oni se vzdali. Ano, pokud tam budou na nějakém piedestálu oslovaní jako hrdinové, tak je dost možné, že někdo i z vlastních lidí, a já jsem to v té oblasti do dneska viděl, jak
jejich vlastní lidi dokázali zabít vojáky, kteří něco prozradili nebo se chovali nějakým nepřístojným způsobem. Já osobně jsem s jedním takovým vojákem dělal rozhovor, to bylo v Doněcku v roce 2017. On pořád hledal nějaké novináře, ale z Holandska, z Nizozemska, a pořád se nás ptali, jestli tam někdo takový není, říkáme, není, on, že má nějaké informace a jestli je tedy na konci může říct nám. A jednalo se o to, že on viděl to sestřelení toho letu MH17 nizozemského a měl tomu nějaké informace, on je řekl nám. Mm-hmm. Nevím do dnešního dne, zda tam byla nebo nebyla souvislost, ale faktem je, že ten voják byl druhý den mrtvý. Mm-hmm. Říkalo se, že to udělali jeho vlastní lidé. Mm-hmm. Bylo nám naznačeno, že to bylo možná proto, že s námi hovořil na tohle téma. Ale jestli to tak opravdu bylo, to úplně nemohu říct. Ale možné to je a viděl jsem to, že jejich vlastní lidi dokážou prostě zabít svého spolubojovníka, protože se chová nějakým nepatřičným způsobem. A je to na obou stranách, dělali to jak ukrajinská armáda, tak i druhá strana. Že? Dělalo se to všude zase za válek. Ano, to je válka prostě. Ano. Milene, nevíš, co je se Savčenkovou? Ta se ztratila úplně, panečku hrdinka, zpívala ukrajinskou hymnu, když jí tam to. Ta se úplně byla potom v Dumě ukrajinské nebo v tom parlamentu. Vladimíre, nevím a myslím, že to ani nechci vědět. Ta se úplně ztratila. Tak jdeme dál. Pojďme dál. A. Dobrý večer. Dobrý večer ve spolek. Co se týče hodnocení retoriky SPD, musím souhlasit s panem Zadělákem. Je to prostoduché. Znám řadu lidí, kteří označují SPD jako stranu pomocí dělníků a jen se vysmívají, aniž by znali její program. Pan Okamura by si měl někdy poslechnout paní Alici Weidel z AFD, jak má kultivovaný a věcný projev vypadat. V tom je jádro pudla. Přál bych si, aby to naší vlastenecké scéně vyšlo a vzdor retorice příští vole vyhrála. Držme pěstí, zdraví Jiří Langmajer. Souhlasím. Tady by pomohlo opravdu poněkud kultivovanější projev členů SPD směrem k veřejnosti a větší, jak bych řekl, možná důvěryhodnost. Protože ten program, co SPD má, za mě opravdu dává to smysl, to, co říkají, jenom kdyby to tak chtěl někdo dokázat. Tak já tam znám řadu skvělých lidí, vzdělaných lidí a jejich projevy jsou kultivované. Bohužel nejsou tak příliš známí. A například Jirka Kobza, ten má diplomatický projev, protože byl diplomatem. Nicméně asi s tebou budu a s posluchačem Jiřím Langmajerem souhlasit. Nemusíme, Vladimíre, chodit moc daleko, vezmíme si samotného předsedu strany Tomio Okamura. Člověk, který to myslí bezesporu dobře s touhle republikou, ale i on sám se té sněmovně nechává dost často uníst tou situací a občas mám pocit, že v té retorice trošičku ztrácí tu kontrolu nad tou kultivací toho projevu. Ale vím, že to myslí dobře. To, já se jako nedivím. A řeknu to, nebudu mluvit za něj, to je to, ale řeknu to na sobě. Já dostávám každý den řadu nenávistných, urážejících a dehonestujících mailů. Já se toho nevšímám. A pak se stane, samozřejmě to nechá na člověku stopy. Mm-hmm. Protože to děláme řadu let bez dovolený, bez oddechu. Je to velice náročný. A tyhle ty nenávistné útoky zažívá ten Okamura řadu let, stejně jako já. Tak se nediv, že kolikrát mu ujedou nervy, stejně jako mě, když mi tady se stane nějaká technická závada, a ten člověk do toho telefonu říká tu sprostěrny, co říká. Jo? Ale ty můžeš, ale kdybys byl vrcholným politikem. No já nejsem a nebudu. Ale kdyby, to je hypoteticky. Tak kdyby tady se mnou seděl vrcholný politik, tak od něj budu očekávat, že zachová to dekorum v úplně každé situaci. Od tak, toho je politik. Vysvětlím to ještě jinak. Já jsem tady měl celá léta Martina Kollera.
Martin Koner je velice, velice sebestředný člověk. Osobně ho neznám, nemohu tě na to přičítnout. To je konstatování faktu, jo. Nenechá ani jednou domluvit, já jsem nemluvil, já ho nechával hovořit. Když jsem chtěl něco říct, tak skočil do řeči automaticky. Pak otočil o 180 stupňů. A na každém vystoupení, kdekoliv je jinde, tak na mě kydá hnůj a lži. A já si to mám nechat líbit? No tady, pokud mám se k tomu vyjádřit, já pana Kohlera uznám jako velkého odborníka ve své profesi, je to bezesporu, jako člověka ho neznám. A pokud je pravda to, co říkáš, tak tady si myslím, že ano, je potřeba si to, jak se říká, vyjasnit, možná i tak jako mezi chlapama. Ne, to nejde, ale, protože... Ale asi úplně... Ale úplně nejsem proto na to řešit ve veřejném prostoru. On to říká ve veřejném prostoru. Já o něm nikdy nemluvím. Nikdy na ně nenadávám. On mě vždycky začne napadávat ve veřejném prostoru. Já bych možná vůbec nepřipustil tu konverzaci ve veřejném prostoru. Ale takto. On to říká u někoho jiného. Tak to je potom něco jiného. On to říká potom všude, ulivnit. Kde je, na Slovensku, u Burešivy, kdekoliv je, u KTV Live, všude. Součástí každého jeho projevu je nadávání na SPD a na mě. Aha. A já mám být ticho. Já už se teďka na něj kašlu, protože já ho považuji za skvělého vojenského odborníka a za politického hlupáka. Protože jenom hlupák se nechá nominovat a kandiduje na senátora za Úsvit, který se zbavil svého zakladatele. Možná, Vladimíre, byste si měli zavolat a najít nějaké, nechci říct diplomatické, ale oboustranně přijatelné řešení. A možná, já třeba, kdybych byl na tvým místě, nebo když já mám s někým konflikt, tak to většinou zkusím nejprve takovou tu smířící cestou. Zkusit nadhodit, hele, co jsme si, to jsme si, pojďme já začít. Já to nedělám. Já to třeba dělám. Já ne. Dobře. Já jsem nic nezavinil. On neříkám, že jsi to zavinil, já říkám, co dělám, já si to dělám. Tady by se dalo mluvit o tom, kdyby přišel a omluvil se. To on neudělá, protože to je namyšlený člověk. A já jsem zaťatej. No tady se potkají dva zaťatý, tak to nikam nevede. Pojďme dál. Jdeme dál. Jenom co to tady otevřu. Tak. Dobrý večer. Hovořili jste o tom, že je dobré sledovat více informačních kanálů s ohledem na informace o průběhu bojů i dalšího na Ukrajině. Ano. Zmínil jste i Hindustan Times, jednu z největších světových agentur. Ano. Doporučuji kanál, který má na YouTube pan Roman Kryš. Ano. Který klíčové zprávy právě z této, ale i dalších světových tlumočí do češtiny. S českým překladem. Díky za pěkný pořad, Jirka z Pardubic. Ano, já děkuju za tuto připomínku, ani ne tak za dotaz, ale připomínku. Ten pan Kryš nebo Kříž opravdu každý den a myslím, že i několikrát vybírá z tohoto serveru to nejzajímavější, zastavuje to video a překládá to, o čem je zrovna řeč, vybírá ty nejaktuálnější zprávy a dělá to velice dobře a já mu za sebe za toto děkuju, protože to je podle mě velice prospěšné poskytovat lidem informace, ke kterým se běžně nedostávají. Ještě to dělá tady jedna paní, která překládá taky takovýhle věci a dělá z toho svodky. Ano. A já jsem se dostal k tomu, děkuju paní naší posluchačce, která mi to posílá, takže to je přeložené ze světových agentur taky. Ano. Ale ze vše z Rusky je... To je za mě je to velice, velmi prospěšné toto vysílat. Taky ano. Děkuji, ano. No. Tak jdeme dál. Proč pan host zná tak málo a povrchně SPD a vlastně jen papouškuje názory ostatní? S panem Kapalem souhlasil, že nevím, co by lidé ještě chtěli. SPD dělá maximum, každý to vidí, ale na rozdíl od AFD neroste. Zdravím, Hastík od Uherského Hradiště. Tady se musím malinko ohradit. Já uznávám, že SPD má velice dobrý program, že ví, co dělá. Jenom si myslím, že by to šlo dělat účinnější formou. Jakou? Srozumitelnější a možná někoho našlu, poněkud kultivovanější, trpělivěji vysvětlovat lidem ten svůj program. Mě to totiž zajímá, jo, protože
Já se taky na těch příčinách bavím. Nebo já proti SPD nemám vůbec nic, a pak souhlasím s tím, co ale SPD hlásá. Jak by si to představoval, jako jak kultivovaněji? On tam neříká, nepoužívá cizí slova, protože říká, že je Čech, jo, takže mluví tak, jak mu zobák narost, protože po mamince je Čech. A ostatní se SPD tam mluví, já nevím, jak ty kultivační, jak by to mělo, co dělá to mělo to, že mluví moc. Takhle, Vladimír, já jsem docela nedávno tak soukromně přemýšlel, když jsem sledoval růst hlasů SPD v televizi a říkal jsem si, co to SPD dělá špatně, protože ten program, který SPD má, je velmi srozumitelný, je pro lidi. Jak je možné, že vlastně to SPD má stále tak málo voličů? Něco je tady špatně, protože ten program je dobrý. Dvě příčiny ti řeknu hned. Řekni mi. Já sám jsem nad tím přemýšlel a došel jsem k tomu, že možná by to chtělo nějakou změnu strategie, lidem to vykla říkat nějakou, řekněme, kultivovanější formu. Nevím prostě, kde je ten problém. Já vidím to, že neroste ty preference SPD přes 20% ve dvou příčinách. Za prvé to je od samého začátku vstupu Tomia do politiky, to už je hodně přes asi 12-15 let, tak je to neustále den co den mediální útoky, které se zažerou lidem pod kůži. To je jedna věc. A druhá věc, kdyby Tomio byl čistokrevný Čech, ano, to je další věc, ano. Preferenci má přes 20. Ano, to, že má japonský původ, kořeny, tak tomu velmi komplikuje tu situaci. To je ten hlavní. A spousta jeho oponentů právě na tento fakt poukazuje a říkají, kdybych je mohl citovat, co nám má nějaký Japončí tady u nás říkat. Tak to je, ano, to máš pravdu, to může být jeden z problémů, proč SPD nemá takovou podporu mezi veřejností, kterou by si podle mě asi zasloužila. Já bych byl velice rád, kdyby to SPD dostalo šanci ukázat, že to, co říkají, dokáží taky uskutečnit. Můžu ti říct ještě, Milane, že, že ty informace mám, že před po minulých volbách, ne po těch posledních, po minulých volbách, kdy vyhrálo ANO, tak už tam bylo jednání z koaliční smlouvy mezi Babišem a Okamurou rozjednané tak, že už se dělali návrhy koaliční smlouvy a průnik toho a vytipovávali se styčné body a body, kterých ani jeden nehodl ustoupit, aby si udělali konsenzus. Vypadalo to všechno nadějně. Už se dokonce začala uvažovat o personální obsazení vlády. A pak přišel telefon od Merkelovy večer asi v 11 hodin. A druhý den ráno na schůzce, kterou měli domluvený, Babiš řekl, všechno končí, musím udělat, nebo ne, neřekl musím, udělám koalici s ČSSD za podpory KSČM. Tady je to možná dáno tím, že nevím, nejsem si nic, ale proslýchá se, že pan Babiš je velmi zainteresován v Německu ekonomicky. Tak má tam fabriku. Já jsem nechtěl takhle říct. Má tam postavenou, já o tom tady říkám veřejně, protože já tady říkám pravdu. Má tam továrnu, která je šíleně zadlužená. Ta fabrika je to největší fabrika na umělá hnojiva v Evropě. A má ovládnout trh v západní Evropě a včetně v celé Evropě těmi umělými hnojivy. Ta fabrika stála 1,2 miliardy euro. 1,2 miliardy euro a je zadlužený u světových bank, které samozřejmě odvládají Rothschildové. A on nemůže jít proti té Evropské unii, protože by ho totálně zničila. Oni by ho totálně, ale totálně zničili. Domnívám se, že to je tak, ale jak už jsem říkal, nejsem politik, jsem válečný korespondent. Já se cítím oprávněn hovořit o tom, jaká je situace na frontě, jak se to může vyvíjet a podobně, co jsem viděl, ale úplně nevidím do podnikání pana Babiše ani ostatních politiků, takže úplně nevím, jestli se k tomu to vůbec, jsem kompetentní se na toto téma vyjadřovat. Ale ty jsi se chtěl zeptat ve zbytku času na jednu otázku, která souvisí právě s mojí činností korespondenta z válečných oblastí. Teď úplně nevím, na co jsi chtěl zeptat. Prigožin, ano. Řekneme to, máme 10 minut, takže
Prigožin. Prigožin. Tomu jsme se nedostali. No tak polož tu otázku, já se chytnu. No, byl to puč, nebo to byla nějaká operace? Jak to bylo s Prigožinem a s Wagnerovci? S Prigožinem a s Wagnerovci to bylo tak, já teď mohu říct, co vychází mně, protože nemám rozhovor s panem Prigožinem zaznamenán, to bych lhal. Ale jak mě se to celé jeví a všechno nasvědčuje, že tomu tak bylo. A já jsem to říkal už od samého začátku, kdy ten v úvozovkách puč vlastně začal, že se mi to nějak nelíbí a že mám pocit, že je to celé taková nějaká, řekněme, levá na Ukrajinu a na celý Západ. Co mě k tomu vede? Hned ten den, kdy Prigožin začal své tažení na Moskvu, tak já jsem volal hned na svým kontaktům na Krym a ptám se, co to znamená, že tam máte půjč, co se děje. Přišla mi odpověď, nic strašného, nejde o půjč, je to jenom pochod a za pár hodin bude klid. Si říkám, no tak to teda děkuju za takovou informaci, v podstatě bez cenu. A ejhle, ona to byla za pár hodin pravda. Já jsem se z toho vydedukoval a zatím všechny informace, které o tom mám, toto tady podporují, že vlastně Prigožin se s prezidentem Putinem domluvili a hned také vysvětlím, proč si to myslím, protože Ukrajina hrozila v tu chvíli nějakou velkou ofenzivou a všeobecně známo, že měli nějaké divize a zálohy zbraní někde ukryté, což Rusko samozřejmě chtělo vědět, kde a co, čím Ukrajina disponuje. A Ukrajina v té době čekala na nějakou chybu, prostě na nějaký moment překvapení, kde by mohli prolomit tu velice silnou ruskou obranu. No tak vycházím z toho, co jsem si říkal v Rusku, že prezident Putin je vynikající strateg. A já jsem čekal, co ten prezident Putin vlastně vymyslí, že tak dobrý strateg. A v tu chvíli mi přišlo docela logické, kdyby on se s tím Prigožinem domluvil, když to velmi ze všeobecně zjednoduším. Takže, milí Prigožine, pojďme udělat takové, že jsme na Západ a na Ukrajinu, pojďme udělat jako, že jsme v rozkladu, že tady... Divadlo. Ano, divadílko, že tady nějaký problém. V tu chvíli to Ukrajinci využijí, že se jakoby otevřelo nějaké okno k tomu, rozjet tu velkou protiofenzívu. A my zjistíme, kde, co vlastně mají. To se také stalo. Okamžitě zašla velká komunikace, že jo, začali se připravovat na tu ofenzivu. A když Rusko zjistilo to, co potřebovalo, kde vlastně, kdo je, protože hned začaly nějaké přesuny techniky, telefonáty a tak dále. A Rusku podle mě stačilo už to, co zjistili, takže okamžitě všechno zastavili a teďka je jenom potřeba nějak to zamést pod koberec celý, ale určitě to nebyl puč, určitě to nebylo míněno vážně. Já si myslím, že z těchto strategických a taktických důvodů to byla v podstatě jedna z Putinových válečných lstí. A trvám se na tom, že to co je. Teď bude s těmi Wagnerovci, oni jsou uklizení v Bělorusku. A teďka ten prezident Lukašenko prohlásil, že musí ty Wagnerovce hlídat, že chtějí tahnout na Polsko, tam mají ten tábor, ten překladací tábor do té pomoci Ukrajině. Tak, že to musí hlídat. Byl to další takový balonek? Vladimíre, Prigožin možná je blázen, ale není to idiot, aby napadl Polsko. Já si myslím, že to je vlastně zase nějaká další součást. Válečná hra. Ano, tady se hrajou válečné hry a dokud se něco konkrétního nestane, tak to je potřeba pořád považovat za nějakou možnou válečnou hru, když Polsko by velmi rádo se zapojilo vojensky do toho konfliktu. Ale tady je potřeba vidět a vidět to obě strany, ví to Lukašenko, Bělorusové, vidí to Poláci, ví to Rusko, že to už byl přímý konflikt s členskou zemí NATO a tam by byl už prostor pro nějak aktivaci toho článku číslo 5 a zapojení celého NATO do války, což si myslím, že někteří a zejména čeští politici by přivítali, polští politici by také určitě přivítali nějaké zapojení do toho konfliktu. Ale naštěstí je, myslím, i na to spousta lidí, kterým zbylo ještě trochu zdravého rozumu a
do toho by asi nešlo ani Bělorusko, ani Polsko, ani Rusko. Já bych byl v klidu. Biden prohlásil, že aby se Spojené státy přímo zapojili do té války, tedy oficiálně, na Ukrajině nehrozí. Jo, protože on to není jejich prioritní cíl. Jejich prioritním cílem je ano, Čína. A podle mě Amerika chce ten konflikt prodlužovat, dokud to bude možné, ale na takové úrovni, aby to nepřerostlo v nějaký nebože světový nebo jaderný konflikt. Jo, to si myslím, že zase takhle daleko Amerika jít nechce. Takže to jsme si řekli to, o tom, co jsme nestačili v prvním. Takže já teď tomu ještě SMS-ku, tady máme jednu. Mm-hmm. Dobrý večer, pánové. Hází věci na věšák. Dnes je v rádiu Zálešák. Bude mluvit k rodině Svobodného rádia a je čas rychle a čas rychle úplně. Díky za skvělého rokového hosta, pane kapele, a přeji pevné zdraví a fajn hostu neprůstřelnou vestu. Auru, neprůstřelnou auru. Zdraví Bohdan ze Slezska a spousta smajlíků takových. Takže já ty smajlíky vidím až odtud. Děkujeme panu Bohdanovi, pozdravujeme do Slezska a musím poděkovat za takovouhle krásnou veršovanou SMS-ku, to úplně nedostáváme každý den. No, to ne. A děkujeme za tu snahu, že jsi si mě dodal tu práci a napsal takové to krásné verše, děkujeme moc. Takže SMSky došly. Neprostřelnou vestu mám, ale neprostřelnou auru. Auru ještě nemáš. Tu nemám, ale možná, že teďka díky tomuto posluchači se mi právě získal, uvidíme. Když jsme se bavili o tom Prigožinovi, ano. Co teď myslíš, že s nima bude? Ono jich je tam asi 10 000 a jsou v tom Bělorusku. To si řekl dobře, asi 10 000, protože nikdo v podstatě neví, kolik těch Wagnerovců tam je, protože ty pošty se neustále mění. Jednak jich spousta zahynulo přímo v bojích a na druhé straně neustále probíhá nábor. Ale ten nábor, já jsem zaznamenal takovou situaci, kdy jeden anglický představitel, myslím z MI6, přímo v televizním přenosu vyzval obyvatele Ruska, aby se stali špiony a donášeli britské vládě tajné služby MI6, tak to mi přišlo už jako velmi zoufalý krok od takového činitele, představitele britské veřejnosti. Milan, ještě jednu věc, já jsem se taky někdy dočetl na našem mainstreamu, že by eventuálně měl být Prigožin jako velitel Wagnerovců, teda v tomto úseku války, vyměněn za někoho jiného. To si úplně nemyslím, protože údajně Prigožin řekl, že brzy bude právě prezident Putin nahrazen novým prezidentem, jenomže, jak už jsem o tom jednou říkal, je potřeba umět číst tu ruskou retoriku. V ruské retorice, když Rus nebo ruský politik používá velmi často takové to silné prohlášení, silné slova, tak jeho odpůrce nebo ten, komu je tento projev určen, umí samozřejmě číst tu ruštinu, což umí hodně málo lidí a je potřeba se tato silná slova odfiltrovat a vlastně z toho vychází, že je ochoten připustit, že by mohlo dojít nějaké změně. V podstatě takto a ty silná slova je potřeba si vlastně odfiltrovat, ale když si zmínil, co bude dál s Wagnerovci, co bude dál dělat Prigožin, zda bude cvičit někde armádu, těžko říct, to ví akorát tři lidi. Prigožin, Putin a Sandokan. Ale osobně, můj osobní soukromý odhad, tedy zdůrazním jenom privátní odhad, je ten, že se Prigožinovi Wagnerovci někde zapojí zpátky do bojů na východní Ukrajině. Nevím, samozřejmě kde, ale myslím si, že to takto dopadne. Ono o tom Prigožinovi jsem si přečetl, že to není žádný vojenský odborník, žádný válečný stratég, že to manažér a podnikatel, který to financuje, takže vlastní to vojenské velení, dělají jeho pozízení. Přesně tak. On vlastně tu armádu financuje, je to jedna z odnoží jeho řekněme, podnikání, jeho biznesu. Tak, vážení přátelé, máme 21. hodinu, skončilo naše vysílání, naše pořad s Milanem Zadělákem a těm, kteří by se chtěli zeptat, jak to vlastně s tím SPD je,
tak budete mít příležitost zítra, protože od 20. hodiny tady je Tomio Okamura. Výborně, tak to já budu poslouchat. Jo. Stanu se pravidelným vášnivým posluchačem zítra. Já si to jenom zkontroluju, abych tady neměl to, protože já musím se podívat, abych... Jenom tě poprosím, než budeš kontrolovat, pozdravuj ode mě. Ano. Pana Okamoru s tím, že mu fandím a držím palce. Dobře, tady zítra od 20 hodin tady je Tomio Okamura a ve středu od 19 hodin další skvělý host Ivan Vyskočil. Ivana já osobně znám, tak možná i zavolám. No a když už jsme mluvili o tom Radimu Valenčíkovi, tak ten tady bude ve čtvrtek. Kam? Jak ty to děláš, že máš samý tak výborný hosty? Že se s nima znám. Zvláštní nadání. No. Dobrý. Takže vážení posluchači, to bylo od dneska všechno. Milene, děkuji, že jsi si udělal čas a přijel si k nám. Vždycky si s tebou rád pokecám. Teď si půjdem sednout na terasu, je tam hezký. Já jsem si ten čas udělal velice rád, protože to považuji za velmi příjemné povídání s tebou. Děkuji tobě za pozvání a děkuji i posluchačům za ještě jejich čas. Ještě nám dlužíš jednu věc. Lidi se ptali na našem sjezdu, kde 17. června, ano. Kde jsi byl, že jsi snad nebyl, protože já jsem říkal, že... Kde jsem byl, že jsi nebyl? No, že snad tam na chvíli přijedeš, že máte koncert a ty jsi se tam neobjevil, tak kdyby si to mohl vysvětlit. Ano, já jsem vysvětlil. Měli jsme zrovna koncert ten den a já nemohu být na dvou místech současně, ale jen tak pro zajímavost, nevím to teď z hlavy úplně přesně, ale myslím si, že to bylo, když jsme hráli na tom festivalu přímo. Nebo... Měli jste nějaké vystoupení od 8 večer? Od 8 večer? No tak my většinou hrajeme od 8 večer. Nevím, od 8 večer. Nechci být úplně konkrétní, abych neříkal nějakou nepravdu, ale určitě jsme... Měli jste vystoupení. Měli jsme vystoupení a proto se nemohlo a musím říct, že mi to hodně líto. Já jsem ti to říkal i před vysíláním, že... Právě proto o tom mluvím. Nemohl. Tak já doufám, že až budeš dělat příští takovou akci, že ji budeš dělat nějaký jiný, rozumnější termín, než je v sobota odpoledne. Ne, to bude vždycky v sobotu. My to bude od jedné hodiny vždycky. Tak si musím udělat já čas, ale zajistit se, aby jsme zrovna nehráli. Ale to nemůže být. A bude to zase za rok, protože to děláme jednou za rok. A pokud budeme živí a budu na svobodě, no tak nevím. A já zase s tou kapelou hraju strašně rád. Přijďte se nás poslechnout, uvidíte proč. Ještě jednou to řekni. Je to dobrý, je to Urůně s nad Labem a je to 5.8. od 18 hodin výjimečně, protože hrajeme tři kapely, skupina Bordo, naš vynález Zkázy a slavná skupina Vitacit. Budeme se na vás těšit, pokud přijdete, jste srdečně zváni. Závěrečná slova dnešního programu Milena Zaděláka. Od nás je to vše, já vám přeju dobrou noc. Dobrou noc.